Zakážou rodičům v Česku, aby své děti fyzicky trestali? Vládní zmocněnkyně pro lidská práva Klára Laurenčíková usiluje o to, aby se do občanského zákoníku zakotvilo, že tělesné tresty na dětech nejsou přijatelnou výchovnou metodou. Česko, Slovensko a Belgie jsou posledními zeměmi v Evropské unii, které fyzické tresty ještě nezakázaly. Přitom už dnes existuje spousta výzkumů, které dokazují, že fyzické tresty mohou narušit psychický vývoj dítěte a způsobit mu trauma. Používají se u vás doma tělesné tresty?